To vypadá hrozně dobře, tohle auto. Yes. Já jsem úplně třeba se z toho úplně zhroutil, kámo. Ty píčo. Já jsem počkej, někdo mi volá? Ty auto jsou po píči. Halo. Hej, bratrane, čau. Hej, what's up, man? What's up? Už jsi doletěl? Kde jsi? Ty píčo, já jsem někde v nějaké undergroundu. Tak pošli, more, GPS, lokátor. Juiky. Dobrý, posílám ti to tam. Dobré, Juiky, čau. Juiky, zdar. Hey, what up? Já jsem Googlis a také ještě nemůžu žádný street to ještě... Ty pejťo! Google. No, on je kokot. A taky všechno víš? Od začátku... Od začátku jsme mu říkali kokot. Už od té doby se narodil, ale máma ho neměla ráda. Každý byl nějaký, když byl malej. Hej, co máš s tou palubovkou, ty debile? Co se ti stalo s tou palubovkou do píči? Píči ti byla do offsideu, ne? A dvakrát normálně, chápeš za sebou. Klidně si poskakej taky. To je úplně jen pocit. OK, zkusím. Já si nepamatuji, jak se to dělalo. Hej, musíme poflexit nový whip. To nic? To taky zvedá v ruce. Yes. Kuk. Yes. Šťastný, jasný. A mě to nespadne na hlavu. Ty vole. Ty krá. Piču. Já nemám Volkmany, že jo? Už jo? Ty pič, to je raketa tohle. To se mi mega líbí tohle soudo. Fakt jako... Ty pičo, bacha ti neujede spodek, vole. Jestli to rozbiješ, tak tě zabiju, kdo to... Neboj se, bratr. To je bratr, ten je dobrý. On umí. Má moji školu. Ne, to zase ne. Davide, paníku. On jede furt bokem, bacha. On jede furt bokem, jasný. Jo, on je bratr, on je nejlepší. No, pojď za mnou. Když to poškrábe, tak to neřeším, jo, ale když to někde rozjebe, tak to vole, sorry, jako. Já nejsem frýz, já nejsem frýz. Hej, kámo, poslouchej, počkej, musím něco říct. Nikdy neříkej, že pískáš, protože pak si o to ještě nebudou myslet, že pískáš, chápeš? Jo, takhle, takže musím. Dobrý. Ber. Že nepískáš, nikdy. Yes. Vůbec to neřeš, kámo. Hlas. Prostě máš dobrý hlas, kámo, vůbec nepískáš. Jak se máš? Ty píče, tak ty si dobře najetaj. Teďko my si vám jenom vypůjčíme, chápeš, trošku IKEA. Mohli bys nám půjčit do toho do Benis. Myslím, že mají otevřeno, podívejte se na Twitter. Já, birdy, yes. Brdy nemám. Jdem na jídlo, on gát. Všichni do auta. Jdem, kdo zva? Fatmaster. Jdem. Fatmaster. On má 1 105 000 litrů, co dělá, vole. Jdem. Perls, jo? Friz platí, yes. Co? Jo, tady má to kolo. Jo, Friz platí. Dobrý, platí Friz. Ufám, neplatím já chat. Že si platím já, tak to je end. Zdravíčko. Já bych šel přímo. Prosím vás, nemohli byste to pro nás uvolnit, prosím vás. Prosím vás. Takže ty dvě šerefky tady můžou být, že jo? Ale někdo mi drcnul do piva. Děkujeme. Dík. Co to je za chování tohle? Jo, tečku. Aha, to nic. Viděl jsi to, kámo, borci, už na nás dáš tvaní. Jo, počkej, ty borky. Hej, ale ty jak jsi na ní promluvil, tak se mi úplně zdalo, že zakroutila očima, kámo. Totálně. Co ti zdálo? Hej, oni byli úplně mega mad, když nás viděli. Proč? Kdo byl mad? Jo, no, však, hej, jak jsme včera přišli k té šerifce v autě a ten policajt na ní úplně. Do auta běž, do auta běž. Tak, takhle se sedí, strašně. Nasuní mi ženu. Jo, a nebo nejde to náhodou. What's up, man?
Není tady nějaký party menu? Pro 12 lidí žrádlo. Ne, pro 11 lidí a pro jednoho Fedlorda. Mám dotaz, není to náhodou? Ale když to nesním, tak ti to dám v bytě. Budeš žujdět jenom zbytky, vole. Yes, můžete udělat party. Já hlavní chod. Hlavní chlad rovnou, on skipuje políčku, on si dává rovnou hlavní. Pro mě tady udělají speciální meničko, uvidíte. To jo, propsi, ne? Hej, kamo, je tady tán z toho. Sorry, to jsem nechtěl. Mi to ujelo, chápeš? Jasný, no, prostě. Ujela mi ruka. Příležitost. Jo. Mě taky ujede to lesko. Příležitost dělá zlodě. Pacha, už přichází, jde na tučelku. Šivkiv, voláme Šivkiv. Na Šivky, what's up, man? What's up? Sup, asni, where are you? Hej, jsme teďka... Pearls restaurant, my man, come here, man. Kde? Pearls. Co to jsi vymyslel? Já nevím. Nebo nebali holku, počkej to. Utíkej, chodí, zkontrolovat. Dobrý, jdu mu pomoct, nebo on je marnej. Mají rádi sushi, to jsou smaž. No tak to mají rádi ryby. Haló. No. Ano. Přišel mi také information. Insight. No. Máte rádi ryby? Záleží jaký, že jo? Jak se to vezme? Jestli máte rádi sushi? No máme. S rybou? Tak co kdybych vás pozval na to? Už máme objednáno. Jenom bych vám chtěl říct, že kolega má plno ryb. On je rybář. Jsi taky rybář? Ka? Nejsem. A máš rád ryby? On ti udělá domácí sushi. To je pro každého pivo, ne? Já ho mám být v televizi už 5 dní a teď mi tam nedali. Paní šerifka. No. Chcete domácí sushi? Řekneme na podnik, že mu uděláme... Já umím. Někdy příště. Tak si vemte na kolegu číslo, on vám udělá domácí. Já nemám telefon sebe. To nevadí, v pohodě, on napíše na papírek. Jo, najednou něco kupuješ, že když nejsi schopný mě koupit jídlo, ty smrde. Dobrý, domluvil jsem, však jsem vám domluvil pičo číslo, vole. Napiš ho na papírek. Fak? Na trenky ho napiš, jo? OK. Hej, víš co, počkej, neřekni. Zdar, Šivky. Řekni, že ty jsi pěkná, já jsem roztobili spolu, může být pěkně. Ne, dobrý, tak na to jeb, vole. No tak pojď. Hej, radši bych to byl, no to je něco dobrýho. Hej. Nemá telefon. Já jsem slyšel, že máš rád škeble. Dobrý, tak toho se neúčastním. Nemáme hranulky. Hej, polo, kde je? Počkej, zkus to, jestli ti jde zapálit, bro. Máš lighter? No, jako lighter, že ho máš, ale chápu. Jo, tady na mě někdo mluvil? Jo. Jo, potřebuji lighter. To je vás úplně moc? Jo, to je první. Tady někdo na mě mluvil, ne? Někdo říkal vás good. Zvládu, počka ven, tady mi není dobře. Moc horko. Tam bych nechodil. Proč? No, tam bych nechodil. Píč, co to je za hovno? Do píči. Kurva! Emilu, tady to jsi dal prostě dárek, já jsem úplně, no vůbec to, úplně nejlepší věc, pavně, do já piči. Vím, komu jsem to měl pásnout, kolo. Do piče! Let's go. Tady to je zdá pup pojebány. Ty pičo, to je smra. Kámo. Kámo, let me enjoy my meal, man. Kdo to je? No. Takže můžem dát ti jednému ty panáky. Píču, co tady smrdí? Jaký panáky? Ty se mi zasmradil, nebo jak? Fuj. Do piče. Tak to je humáč. Ani Fed se neužije ty hralky, to je to. Fed loci prdnu. Ty tam jsou úplně, jak jíčí kámo vzadu. Píču, hranulky s hovnem, co to kurva je? Kde jsou, fuj. A kde? Fuj do piči. Jdem ven, tady to smrdí. Smrdí to tu po hovnech. Tak to je hrot, to je konec.
Ty jsi oblečený jak námořník, kámo. Co, co? Kdo pracuje na sebe přechod? Posluchejte, vy jste rozhodčí? Je to tak. Hej, můžu nás pošlapat jako přechod, prosím. Pošlap. Jestli mě pošlapeš, ne, já nechci. Byl joint. Joint. Tak co se stane, když vás pošlapu? Pošlapu taky. Fuuu! Ty píšo! Tak ty jsi smraňoch! Fuj! Smraňochu! Kurva! Fuj, tak to je hrob! Dobrý, ale fakt jako zkontrolujte si. Hej, nedělej tady bordel tam, že ne? Kontrolujte si podrážky. Hej, chlapi, kdo tady dělal bordel Standovi? Přiznejte se. Jakým Standovi? To je Standa, to je kámo Felak. Tomu nebudete dělat bordel. Standa, řežát svek, zadržát svek. Hej, zkontrolujte si podrážky, prosím. A je tu Pablo nebo ne? Jo. A je dneska nás tady hodně. Zostá Pablo, já tě nevím v týdně, kámo, já nevím na krok, abych řekl. To já vím, že jsem trochu černej, ale to tak ne. Ale... Tak když se podíváš na pola, kámo, tak... Ty píčo, to fakt smrdí. Píču. Do píči to jdu pryč, vole. To je smrad. A mám tam hovno, ší? Sáp, mám jen, co bych udělal? Ty pičo! Zadeďte se, já mám tam pana Sáska. Ty tam máš úplně našlaplý hovno, vole, od vosla. Nemám! Fuj do pičí. Mám čistou podrážku. Dobrý, dobrý. Nemáš tam nic. Tak se mějte, kámo. Čau, Stando. To je radši zdrhu. Jo, chlape, jako. Hej, we out. Jdem do hudu, jo? Jdem do piče, yes. A nedějte kraviny už, kámo, přeháním. Ty piče, to je smrad. Co to je za vizitku tohle z toho, hej, chill. To je umáč. Ty piče, tento odpad. Co se děje tady? Nevím, smrdí to tu po hovnech. To co je? Ty piče. Normálně vezmi tu ramku. Co rychle to? Já otevřu cestu. Zkus kam něco vyrábovat. Neboj, nebudu ramovat, čo mě je vytroubím. Ještě zemenku. Hej. Co vám tam je ve vědět? Ty co tady smrdí, kurva? Smrdí, otevřete okno. Ne, já nebudu řídit, dar, čau, fakt. Tak vám to úplně zajebalo, to je za smrad. Tak budu řídit. Ty píče, to je dávka, vole. Zevnitř sedím, píče, mají otevřenou. Kdo otevřel hubu, vole? Kam, počkej, nejde to třeba projet turma, jakože takhle předem? No? Kouk, dávám ti 100% kamo svolení programovat to bílé sportovní auto, úplně to triggeruje. Jo, můžu? Ty píčo, to pome. A nahul to pořádněji. Drž se, bro. Dělej, rozhul to. Uni. No to nic. Drž se. Ty píčo, vyskočíme. Ty píčo! No tak to je v píče, auto. Bacha, taha. Jeď, aha, bacha. Jeď. Ty píčo. Či budeš ukropit, píčo? Ještě ne. To bude to začal. Budu vám čo ty? Já mám pocit, že to byl ten člověk z autodílny. Pa? Mhm. To je v píči. Máte glize, já nemám. Já mám jenom baseballku. Já mám nůž. Já jsem dal Davidovi nůž. Já nemám nůž. Píčo. Co ne, ale fakt kámo. Kam můžete mi říct, co to je do píči? Ne, asi vyhazujeme boty, fakt. Hej, jeď na pláž, to propláchnu celý to auto. Fakt. Jo, kámo, jedem. To kam... Ne, držu bu. To je v píči. Kámo. Chceš tě říct kontaminuju. Jste za smrad. Nepodcelníte moje zkušenosti, jo. Půjdeme tu tuma. No tak to je v píči. Bacha, ať nevypadou vzadu, vole. Jeb na to. Jeb na to. Kamu, ne, tak to je v píči, to je v píči, jeb na to. Jeb na to, jeb na to. Jedete do hudu. Počkej, oranžový gečko. Kamu to gečko zjít. Nejsou to ani. Kdo seš? Do hudu, tak jdem. Já jsem to nenaramoval, co naléš. Ty píči, to je smrad, kámo. Ale fuj. To se tady zestral. Nevím, píčo. Tam tady byl snad kuň, nebo co to je? Ne, víš co? Zajedeme do automičky u toho, zajedeme píče, do automičky s otevřenýma okýnkama, k té vanile tam. Píči. Stry nějaký. Čichá bánek. Hej, on nechápal, proč ho troubím. On je v píči. Aby zastavil. On chrastal, ne? To je pravda, musí být Gimr. Dej mu. Ramni ho. On to pochopí, jo? Vzadu, řeknem. Hej, on vypadl. Počkej, nevypadnu jeden? Co? Jo, vypadl. Co? Prdel.
Doprava mu se bude Gimra. Vím mu. On jde prostě vypadnul. Jak mu vypadnul ten čůrák? Já nevím, on vystoupil. To je debil, bože, to jsem neviděl. To jsem neviděl. A kde je? Na jemeska. Nevím. Oni ho vzali. No oni ho vzali, že? No tak to jsem neviděl tohle. Co se mu stalo? Vy ho máte. Jo, dobré. Do píči, jak mu vypadlo. Jak mu vypadl, hej. Hej, tak to je moc tady. Tak to je end tohle. Ale proč? Ne, fakt, hej, otevřete okýnka všichni, otevřete okýnka. Kdo jste se tady zesral do píči? Já zajedu do té automičky, hej. Jsi posral? Jak to chcípnem, ne, naš ty vole, omlátí v održku. Ale v klidu, to uschne, čum. Ty pičo. Já taky vystoupím. Tak počkej, tak já, tak... To bude smra. No ty se nech umejt, vole. Stoj. Ne, čau. Počkej, jdu taky. A jeď. Ty piču, to byl smrad, cítil jsi to, jo? Jo, kámo, co to bylo? To kámo, já nevím. Jak to by tam byl nějaký pes? To byla dávka, vole, emocí. No to. A to krutá dávka. No. Tam byl nějak... málo. No, to nějak rychle projel. Už to umyl? Zase dáme. No. Ty krávo, tak ty jsi dobře spocenej. No, co jsi dělal, kamo, ty jenom řídíš. Dobře bagre, ale píču. Kamo, ale tak dobře, vám to úplně zajebalo. Už víte, že to není po mně, bo já jsem krásně umytej osprchovat. To jo, píču, ale boty jsi neumyl. No právě. Tak ty jsi v píči. Zkontrolujte boty, klidně. Dobrý, je to blinker. To bylo fady, kámo, ale potom mě to hrozně omrzelo, víš to. Blinkrovi smrdí boty, vole. To už by stačilo, kámo. Jo, už čijel, fam. Je to extrémno. Vyhoďte ty boty. Tady zaspím tady. Co mu je, vole? Tolik on guard, prostě, my jsme v restauraci, ale tam hřvete jako pice. To je bízdro. Drž hubu, mám tě vypnout. Co ti je, bracho? No nevím, je bloma. Dobrý. Je v pohodě. Good. Je mi hodně, ale není mi nic vlastně. Oh, panák Jägermeister? Taky mám. Cože? Jägermeistera, kámo. Nevěřím. To beru. Ale to je na MSK, co je. No tak to je. Jägermeister, já už teď si podpal. Dejte si Jägera. Počkej, já mu dám, vydrž, já mu dám do kape z toho Jägera. Ať si myslíš, že je ožranej. Takový lehce dlouho tady nebyl. Tady jsou dva, ne? Tak jsou dva u sebe. Tady jsou nějaké ty dva. Jo, jo, to, tam je jeden, tam. Pojďme na to. Tam. A tady je druhý. Tak už blokujem cestu a běžte dovnitř. Jdem in. Jdu. To jsem já. Já jsem zabiják. Do píči, kudy se chodí ven?